Nebezpečné pády z výšek mají často za následek poranění páteře. Zachránci mívají strach s postiženým člověkem hýbat. To vždycky neplatí a je dobré vědět, jak se zachovat. Pokud po pádu z výšky zraněný krvácí, tak právě krvácení ošetříme na prvním místě. Často může dojít ke krvácení z ucha nebo nosu, do kterého se zraněný neuhodil. V takovém případě hlavu nakloníme na stranu tak, aby mohla krev odtékat. Lehce přidržíme gázové čtverce, ale ucho neucpáváme. Od hlavy k patě prohlédneme lehkým pohmatem zraněného, abychom zjistili, které části těla jsou bolestivé a případně citlivost v dolních končetinách. Pokud tělo zůstane v nepřirozené poloze, která způsobuje bolest nebo zabraňuje dalšímu ošetření, je nutné přetočit zraněného na záda, a to nejlépe ve dvou nebo více lidech. Nikdy se zraněného nesnažíme posadit, vždy zamezíme pohybu páteře a zavoláme tísňovou linku 155. Zjistíme, jestli si zraněný na úraz pamatuje. Pokud ne, je zmatený a má žaludeční nevolnost, nenecháme ho samotného.